I terapeut občas potřebuje terapeuta. Jsem průvodkyní žen na cestě ženstvím a přes 20 let léčím ženské zraněné duše. A i já jsem nedávno potřebovala odbornou terapeutickou pomoc, protože jsem začala trpět úzkostmi při řízení auta. Já jsem totiž kdysi dávno prodělala v zimě autonehodu. A s každou další zimou se moje strachy, když začalo sněžit, zhoršovaly. Až jsem se dostala do takových stavů, že jsem třeba někdy kvůli tomu, že začalo sněžit, i rušila schůzky. Takže jsem se rozhodla vyzkoušet hlubinnou regresní terapii u Petra Charváta. A chci vám říct, že už po 2 regresích jsem zaznala výraznou změnu ve svých vnitřních pocitech při řízení auta, protože jsem i za špatného počasí se cítila daleko sebejistější, daleko klidnější a začala jsem zase řídit s takovou větší odvahou. A auto teda řídím pořád, takže to je super. Zároveň jsem s Petrem řešila ještě jedno velké životní téma a to je vztah s mým otcem. I když jsem na tom tématu pracovala už řadu let předtím, tak nějak to stále ještě nebylo vyčištěné, doléčené, zkrátka to ještě nebylo ono. S Petrem jsme udělali několik regresí na tohleto téma a dnes, když se svým otcem komunikuji, tak se cítím v pozici opravdu té dospělé ženy. Jsem docela v klidu a jsem schopná s ním řešit i kontroverzní témata a dokonce se mu i vymezit s klidem, a můj otec mě respektuje, což dříve vůbec nebylo, takže pro mě to byl obrovský úspěch. Petr mi hodně pomohl i při mé partnerské krizi, kterou současně procházím, a pomohl mi právě nalézt takovou klidnější, sebejistější komunikaci, takový ten pocit, že mám trošičku odstup, že nejsem tak pohlcená emocemi, když s partnerem právě řešíme ta naše bolavá témata, za což tedy obrovsky právě těm regresím vděčím. Ty regresní terapie za mě, když jsou dobře vedené, tak oni právě fungují proto, že léčí ten problém přímo v tom podvědomí. Petr Charvát si mě získal svojí přátelskostí, svojí laskavostí, svojí empatií a i tím, jak odborně a profesionálně a efektivně vede své regrese. Petr má totiž takový skvělý talent na to, že on umí přesně zacílit na ten problém a tím ho vlastně rychle vyléčit. A zároveň se mi líbí, že Petr dělá i online sezení a je skvělé, že má takové dobré slevové balíčky. A já Petra Charváta vřele doporučuji, nejen ženám, ale i mužům, protože sama vím, že muži mají v sobě mnoha emoční zranění, která se prostě bojí ukázat světu. A tím, že Petr je skvělý terapeut a chlap, tak mužům může obrovsky pomoci, aby se zpátky dostali do své mužské síly a do té své pravé mužské role a byli tak skvělou oporou nám ženám.